Vládu Alžírské lidové republiky a prezidenta Ben Bellu podporují nejširší masy alžírského lidu. Potvrdila to velká manifestace na protest proti výtržnostem reakčních skupin v přístavu Oran. Neokolonialistické a kapitalistické živly nenaruší cestu alžírského lidu k socialismu. Januára zaplnili 100 000 lidí náměstí José Martího v Havaně. Přišli sem oslávit 5. výročí kubánské revoluce. Manifestáciu zakončila prehliadka kubánské revoluční armády. V polovici januára priletěl potom na priateľskú návštěvu do Sovětského zvezu Fidel Castro. Srdečné priateľstvo Nikitu Chruščova s Fidelom Castrom charakterizuje bratské city kubánského a sovětského ľudu. Jedna z největších vodních elektráren světa, Bratská hydroelektrárna v Sovětském svazu, vyrobila od svého uvedení do provozu už více než 10 milionů kWh elektrické energie. Bratští stavbaři a montéři spustili další, už 16. agregát. Veľa vody už ubehlo od tých čias, keď tento drevený mlyn udivoval našich, vlastně rumunských prapradedov, svojou technickou dokonalosťou. Ale jeho kolesa nezastaví ani atomový vek. Budú sa ďalej obracať v meste Sibiu, v múzeu starej rumunskej techniky. $250 z hektaru. Takový cíl si dali havlíčkobročtí pěstitelé brambor před 3 lety. Spojili teoretické znalosti s odbornými zkušenostmi a výsledky přečili očekávání nejen v množství, ale i v kvalitě. A tak na Pražský hrad přinesli soudruhu Novotnému jako symbol svého kraje brambory. Řád práce, který jim prezident Novotný propůjčil, je vysokým oceněním jejich příkladné pěstitelské činnosti. A havlíčkobročtí slíbili, že letos zvýší i výnosy masa, vajec a mléka. Základným predpokladom pre dokonalosť výrobku je prísna kontrola kvality použitého materiálu. V závodoch presného strojárenstva v Gottwaldove ju dôsledne prevádzajú. K úspechom závodu, ktorý oslávil už 60 rokov svojho trvania, prispieva aj dobrá organizácia práce. Napríklad v medzisklade umožňujú stohovacie výťahy prehľadnú a ľahko prístupnú registráciu všetkých potrebných súčiastok na pomerne ploche. Závod vyrába najmodernejšie obrábacie stroje, ktoré vyvážame do viac ako 50 krajín. Thank you.
Jehlové podpatky, když už móda jinak nedá, se s pražskou dlažbou nesnášejí a v souboji s ní rychle podléhají zkáze. A opravu takového zlomeného nebo ochozeného podpatku nestačí opraváři dělat na počkání. Tímto ryze ženským problémem se zabývali technologové Gottwaldovského výzkumného ústavu kožedělného. A úspěšně. Podařilo se jim podpatky obarvit do hloubky hmoty, takže odpadá jejich potahování citlivou kůží a hlavně kovovou část si mohou ženy snadno vyměnit sami. Móde podlieha aj protiľahlá časť ženských doplnkov, klobúky. V poslednom čase však preberajú ich funkciu stále viac umelé vlasy a parochne. Veď taká parochňa je niekedy poslednou možnosťou, ako zakryť riedke vlasy alebo plešinu. V Maďarsku ich vyrábajú zatiaľ najmä pre export. Ako sami vidíte, ich parochne sú od skutočných vlasov naozaj na nerozoznanie. Praští milovníci lední podívané si přišli na své. Členové americké revue Holiday on Ice jim předvedli nejen pěkné sportovní výkony, ale hlavně bohatou kostýmní výpravu a technické efekty. Staří známí dvojice Gablová Ningel. Komik Paul André. Bruslící opičák se stal miláčkem návštěvníků. Obdivuhodné byly i akrobatické výkony Wernera Millera ve scéně Indiánské ráno. V Brně zas viděli poslední přípravný zápas našich hokejových olympioníků s Kanaďanmi, kterých tentoraz priviedol do Európy pobožný trenér pastor David Bauer. Naše mužstvo bolo zohratejšie a útočníci vytvárali pred kanadskou bránkou nebezpečné situácie. Menej nás uspokojili obráncovia. Za to nadrhal v bránke mal svoj veľký deň. Útoky našich boli dôraznejšie, i keď by im trochu vaňkovského vtipu rozhodne neuškodilo. Najlepší výkon podala trojica vedená Golonkom, zdravým Jiříkom na krídle. Toto bola tá pochúťková tretia bránka. Víťazstvo 6-0 nad Kanadou bolo rekordné. Kiež by sa to opakovalo v Innsbrucku. A tady máme Innsbruck, dejište letošních zimních olympijských her. Do starobylého tyrolského městečka se sjeli nejlepší zimní sportovci z celého světa. Až uvidíte tento filmový týdeník, budete už znát výsledky zápolení našich olympioniků. My jsme jim však při dokončování tohoto čísla mohli zatím jen přát hodně zdaru na všech innsbruckých sportovištích i dobré bydlení v této moderní olympijské vesnici.